Ahoj, já vás zdravím, dneska je neděle a dneska je speciální neděle, protože je první adventní a je 1. prosince. Hrozně rychle to uteklo za ten rok a už se blíží Vánoce a já se hrozně těším na takovou tu vánoční atmosféru. Chci se jít někam naladit, protože to ještě není moc cítit ani ve vzduchu, teda včera trošku sněžilo, ale proudu jenom malinkato. Takže jsme chtěli vyrazit na trhy někam, ale venku je fakt hrozná zima a myslím si, že v centru bude dneska strašně moc lidí, takže jsem hledala nějakou alternativu. No a po trošce pátrání na internetu jsem zjistila, že kousek od nás v nákupním centru mají být vánoční trhy na střeše Galerie Harfa, takže se tam vydáme a plus tam mají být nějaký dílničky pro děti a nějaký promítání pohádek, takže by se tam mohl skvěle zabavit i Dantík, který je teda jeden rok a uvidíme, jak ty dílničky budou vypadat a co se tam bude s ním dát dělat, ale myslím si, že to aspoň půjdeme zkusit. Plus Alessandro potřebuje koupit nějakou košili do práce, takže to všechno hezky spojíme, skočíme si nakoupit a pak půjdeme na ty trhy, protože já se hrozně těším na nějaký svařák a horkou čokoládu, takže se tam půjdeme podívat a já vás vezmu sebou. Udělali perníček, ale je vidět, že nejsem moc zručná, protože tohle to je můj výtvor, ale Dantíkovi se to docela líbilo, ale myslím si, že víc než dělání perníčku se mu zatím líbilo koukat na děti, ale tak tohle to je náš výtvor. Ale co je hezký, tak tady ty výtvory si můžete vzít domů, anebo to můžete věnovat na dobrou věc, protože ty perníčky se taky věnují seniorům do domova, takže určitě přijďte pec. Příští týden tady jsou, myslím, rohlíčky a pak je tady ještě nějaký další cukrový, takže je tady toho spoustu, určitě to neopomeňte a přijďte si něco napít, protože také s malým dítětem si tady můžete něco vytvořit a nezaplátáte si to doma, což je výborné. Vítaní. Tak my se jdeme sníst. Už máme za sebou nákupy a akce a jdeme se teďko oblíknout a podívat se ven na vánoční trhy. Já jsem vám šla rychle zkouknout a připravuje se tam kuziště, jsou tam stánky s trdelníkem, svařený víno a vypadá to moc hezky a protože mě viděli, jak tam filmuju a byla jsem jenom v tričku se na tam podívat, jak tam vypadá, tak jsem dostala horký džus, protože jsem si chtěla dát svařák, ten mi taky nabídli, ale bohužel ještě kojím a teď mám antibiotika, takže nic.
ale mají tam svařák, trdelník, horký džus, všechno. Jak vidíte, tak Dantík za mnou usnul, vám to ukážu ještě, za mnou usnul chudák. Takže tady dnešní video ukončím, protože my teďko se s Alessandrem jdeme akorát najíst a pak se jdeme pobalit a pojedeme domů. Myslím si, že to byl super den. Užili jsme si to, načerpali jsme nějakou vánoční energii, atmosféru a tak a už se těšíme domů, protože jsme z toho docela unavení, že jsme pekli, ty věnce jsme teda neskoušeli, protože tam bylo strašně moc takových jako malých věcí korálků, tak jsem se bála, že Dante by to strkal do pusy a vdechnul by to, ale dělali jsme ty perníčky, koukali jsme na pohádku a koukali jsme na strom velký a tak, já si myslím, že už je to docela dost pro něj a zabalíme to a jedeme domů. Tak si mějte hezky a užijte si krásnou vánoční neděli a celý ten advent. Tak jo, papa!